a dneska si zahráme paintball. Najskôr budeme začínať ľahkou zbraňou a potom sa presuneme na tú najlepšiu. Takže môžeme ísť na to. Že ja si prvé vyberiem, nebudeme si to vyberať po začiatku, ja si vyberiem tú najlepšiu. Dám play a poďme. Komu? OK, tak poďme, A tam je. Poďme. Že dva, dobre. Kto ma zabil? To sa musím rozprávnuť. Paintball je moja obľúbená hra. Že by som nemal prehrať. Podáška tam je. Zase ten najlepší, kamo. On je hrozný, ten najlepší. Kamo, tu je. Komu až mu zabil? Mám 3 kg, ale... tu je to. Tam sa strieľajú. Počkaj, tam idem. Tam sa strieľajú. Kamo, on je... Ja teď ho zabijem, ja neuverím, kamo. Kde? Kto to bol zase? Kamo, zase on? Ja ho nenávidím tohto. Ja to postrieľam. Ja to nepoznám toto. To je za mapu, chce nejakú inú. To sa strieľajú. Dobre, takže... to sa dá vyskúčiť, tak OK. Here we go. Z toho prvého ma zabilo. On má 188 kg. A mám iba 4, tak ja si musím pohnúť teraz. A to ho neprekonám určite. A tu je. Poď. Kamo, zase je... Som u počítača a kamo? Hej, brr. Na tomto počítači to ide hrozne. Radšej by som išiel na mapu. 6 kg, aspoň že tak. Sprohľali sme. Kamo, jasne, že on vidí. Ešte dačo používal, vidím. Počkejte, dačo tam robil. Skúsim pozrieť, či sa ne... Ne, toto. Ja hlasujem pre toto. Prečo tam idú všetci? Hej, tak OK, ja tam pôjdem. Ja si dám túto. Ako sa tým strieľa, poď. Ako to strieľa, OK. To základná, takže mi je to asi jasné. Čaká, ja sa idem normálne za nimi. Jeden kill, OK, aspoň že tak. Ale nie prvý tamten. To je dobré. Dosť, idem do boja normálne. Tak. Tu si DVško. Tam je typek. Bam. A piu.
9 kg, ok, docela moc, ne? Děvčina, potom... Kamo, jak ma zabila? Kamo, what the fuck? Nechápem. Pojď sem. To je děvčina. Wow. Tak headshot dvakrát? Ok, 6 kg. Jak se používá ten dron? Aha, mám jeden dron, takže pojďme. A tu větu mám. Vezmeme tu větu, už nemůžeme, aha. Ok, tak ho tu větu zabývá. Je tam takový jen pár. Tam. Musím dala stříleč. Já jsem prostě hello, motherfucker. Tím tam hrám strašně dlouho, ale takových to cheater jsem neviděla, tento není cheater, ne? Ještě teď padá, ok. Nemám, mám tu větu, tak. Tebe tu rozbijem, pojď. Já jsem tebe tu. Tak. Potom to týpkovi, tohle. Ještě tak to. Jak jsem to radši, ok. Jsem kámo, každý má po jednom. What? Tato zbraně podle mě nejlepší, ale jsme ho zabili, ne? No. Jsem stále třetí, to nepřekonám. Aspoň musím ubrat nějaké hábečko. Ok, je to správně normálně. Hello, motherfucker. A s tou dělkou. Tady šlo proč? Tebe, hello, motherfucker. Oh! On mě zabil. Mám 13 kg iba. No má zabija. To vidím, děvčina, pacem. Jak? Pacem, kde? Zadu headshot, dobré. On má gulomet, alebo čo? Jsem se takový vybral. Tak. Co zadu, kamo? Já to nenávidím, tak jdu zezadu. Kámo. Mám asi jeden dron, tak pojďme. What? Jestli to musím zlepšit. To nejde. Aha, to. Pěkně, pojď. Kámo! Neleze týpek na nervy. Mám 15 kg, tak je. Zase tureta, kámo. Já se zabijem. Tak pojď, jsem to týko. Tak давай. Kámo, jak ma zabil? Mám na 143, toho nemůžem dohnat. Já už mám 16 kg. Nevím, to ty.
Nepřijdu domů, já nepřijdu včas. Když má ruce nahoře, tak nikdy nejsem sám. Dávám to tohle konec videa udělat. Na tomto videu můžeme dát tak 250 lajků, bude stačit. Jak budu to stavit v době, dáme na tomto videu 150 lajků. Co? Dvojčiárka XDDDD. Si vezmeme těžkou větu a položíme sem. Tak, a to bylo mě to. Kamo, zase to těplo, tak nenávidím. Kamo, zase to těplo, no. Těplo. Je těplo. Co větší, co jsem chtěl povedat, těplo. Musím zvanu. Kamo! No, už jsem nastal. Musím dát těch 20 kg. Pojď, dáme těch 20 kg. Jo, dáme. Tak budeme asi třetí, no. Co se dá robit, no? Budeme si oslavovat. Já se chtěla vidět. No, ale prostě... Jo, už jsem třetí. No, 189 ten první, ok. Dobrý, to bude konec videa. Budeme rád, tak to zanechajte like a odběr a já potom ještě na čas zahrám, takže ahoj!